Rekonstrukce nadjezdu pokračuje podle časového plánu. Dobrovolníci uklidili od odpadků okolí cyklostezky a na Bahňáku byl otevřen nový supermarket. Dobrý den, sledujete první dubnové zpravodajství televize Otrokovice. Rekonstrukce nadjezdu je v plném proudu. Stavební práce na opravě havarijního stavu mostu pokračují zatím podle plánu. Zmizela část konstrukce, která bude nahrazena novou, a stavbaři pracují také na dalších částech nadjezdu. O aktuálním stavu se přesvědčili také zastupitelé města, kteří se zúčastnili pravidelného kontrolního dne. Probíhají závěrečné práce na demolicích. Jo? Bylo potřeba odbourat řadu věcí, takže stále se ještě bourá, ale bourání už se chystá ke konci a začnou se chystat i rekonstrukční práce. Dnešní kontrolní den je jeden z rady standardních a navíc je rozšířen o to, že byla dána příležitost zastupitelů města, aby si stavbu prohlídli a aby zkontrolovali postup prací. Jak to vypadá s termínem dokončení? Tak zatím se termíny drží, tak věříme, že tomu to bude i nadále, všechno tomu nasvědčuje. Tady je důležitý faktor právě České dráhy a její harmonogram výluk, takže tomu se musí dodavatel přizpůsobit, takže to je další takový bod, který na ten harmonogram tlačí. Část toho nadjezdu je už odkrytá, skutečně to bylo v takovém rizikovém stavu? Ano. No tak rizikový. Tak ten stupeň opotřebení je různý a pravda je, že některé ty dílčí části byly opravdu už ten havarijní. A to jsou právě části, které jsou bohužel zakryty, které při standardní prohlídce nelze zjistit jinak než tou destrukční metodou. Desítky dobrovolníků se sešly poslední březnovou sobotu, aby uklidili odpadky okolo cyklostezky v Otrokovicích i směrem na Zlín. Velkou část z úklidové čety tvořili zaměstnanci radnice i řada zastupitelů i radních. K ním se přidali také děti, pro které byl na závěr připraven táborák s opékáním špekáčků. A taky se s námi podělili o kuriózní nálezy. Dneska máme krásné jarní počasí, máme 30. března, je opět uklid cyklostezky tady v Otrokovicích, která vede zhruba, začíná u Čovky a končí tady u Altánku, u Velkého jezu. Uklízeme tady každoročně, sešlo se nás tady hodně lidí na všech stanovištích, takže já bych tímto chtěl poděkovat těm občanům i zaměstnancům městskou řadu, kteří přiložili ruku dílu, aby jsme tu cyklostezku měli hezkou, protože tady chodí jak mladí lidé, jezdí tady cyklisté, je tady jezdí na bruslích. Co se týče nějakých zajímavých nálezů, určitě tady jsou. Musím říct, že třeba zrovna můj syn našel golfový míček, takže nějaký chudák golfista ho tady někde hledá. Potom určitě musím sdělit, že jsem trošku zklamán, že zase ta účast nebyla taková, že jsou třeba i různí ochránci přírody, kteří vlastně pořád někde aktivně vystupují, ale zatím jsem žádnou nepotkal. Našli jsme kapačky, kosti a mrtvého zajíce. To 43 let uplynulo od narození legendárního ševce Tomáše Bati. Světový obuvník a vizionář se výraznou měrou zasadil nejen o rozvoj Zlína, ale také Otrokovic. Jeho památku si přišli k pomníku před společenským domem připomenout představitelé města i obyvatelé nedalekého senioru.
Já si myslím, že je to velká osobnost, která výrazně zasáhla do historie Otrokovic a zasloužila se o jeho rozvoj a rozkvět. Takže má velký význam pro Otrokovice, stejně jako Jan Antonín Baťa. A my v rámci toho, že vlastně chodíme pravidelně pokládat květiny a uctít památku Tomáše Bati staršího, tak bychom chtěli úplně stejně navázat a uctívat památku i Jana Antonína Bati. Do budoucnosti uvažujeme s vybudováním pietního místa i pro něj. Obyvatelé Bahňáku, lidově zvaného Baťov, se po mnoha letech dočkali nového supermarketu. Ten stojí na místě bývalého bunkru a nabízí veškeré služby moderního obchodního domu. Přibyla i parkovací místa a osvětlené přechody pro chodce. Dneska finušujeme s přípravama, s otevřením naší 64. prodejny na Moravě a druhé tady u vás v Otrokovicích v Baťově. A zítra otevřeme ve středu 3.4. v 7 hodin ráno. Pro místní i okolní naše budoucí zákazníky budeme tady prodávat anebo nabízet zákazníkům široký sortiment ovoce, zeleniny, čerstvých potravin, na který se velmi specializujeme a chceme se tím i profilovat. Pro zákazníky jsme zde připravili nové parkoviště pro 48 osobních aut, perfektní příjezd z hlavní cesty. Myslím si, že zákazníci ocení také osvětlení v okolí naší prodejny nebo filiálky. Hlavní přechod, který je na druhou stranu směrem k zástavbě, bude osvětlen a proto i pro naše zákazníky i malé velmi bezpečný. Ještě bychom mohli připomenout otevírací dobu, respektive provozní dobu. Budeme otevírat ráno v 7 hodin pro zákazníky a večer budeme mít do 8. Malá změna je v neděli, kdy otevíráme až v 8 a necháváme naše zákazníky si přispat. Personální situace na filiálce je taková, že máme obsazenou filiálku, ale i přesto se nebráníme nově příchozím našich zákazníků, kteří by se mohli do budoucna stát i našimi zaměstnanci a spolupracovat s námi v rámci maloobchodního trhu tady v Otrokovicích u vás na Baťově. My jsme dlouho usilovali, já mám takový pocit, že to začalo vlastně v roce 2012-2011, kdy jsme se setkávali s občany a oni měli takový problém, že hlavně teda ti starší, že oni když chtějí nakoupit jakoby v jednom obchodě, tam absolvovat celý nákup, tak prostě musí jít na střed a prostě pro ně je to samozřejmě zatěžující. Takže my jsme vyvinuli aktivity, se v podstatě se nám podařilo alespoň to, že jsme probudili zájem možných investorů, nicméně samozřejmě hledali dál a nakonec jsme se dohodli s vedením Tomy, které mělo záměr právě v této lokalitě něco vybudovat, zkusili to s nějakým zájemcem, potom to zase opadlo, takže ono to trvalo dlouhou dobu, ale nakonec to vyústilo v realizaci, která právě teď probíhá, to znamená od zítřka, od 3. dubna vlastně byla otevře pro občany Bahňáku a samozřejmě i ta lokalita je docela zajímavá, protože je to hned vedle autobusové nádraží, takže ti, kteří autobusem jezdí do zaměstnání a vracejí se, tak budou mít možnost tady nakoupit a nebudou muset někde prostě vymýšlet, kde by mohli nakoupit, tady to budou mít prostě z ruky. Takže já přeju Bíle, aby se jí dařilo na Bahňáku a hlavně, aby ta nabídka byla taková, že občany Bahňáku to ocení. Musím říct, že pouť byla velmi náročná. Bohužel se nám to prodloužilo zhruba o 4 roku, než jsme předpokládali. Chtěli jsme otevřít před Vánocem a nicméně zaplať pánbů, povedlo se a Bíle je tady.
Každopádně bych rád poděkoval na závěr jak místnímu zastupitelstvu a městské radě za umožnění postavit zde v Otrokovicích na Baťově filiálku, také samozřejmě našim partnerům, kteří se spolu podíleli na stavbě a každopádně také našim zaměstnancům, kteří se podíleli na přípravě a celkově tady té filiálky a chodu této filiálky. Už po desáté se na Otrokovické radnici konalo vyhlášení nejlepších dětských výtvarných děl s dopravní tematikou. Malí malíři se snažili ve svých kresbách zachytit momenty z běžného silničního provozu a poukázat na největší nešvary, kterých se dopouštějí dospělí. Ráda, že se děti zapojili, že si uvědomili při kreslení těch obrázků nebezpečí, které pro ně hrozí. A teď budu trošku škaredá. Já jenom řeknu, že v roce 2018 na komunikacích na území města Otrokovice došlo ke 144 dopravním nehodám. Z toho 62 osob při těchto dopravních nehodách bylo zraněno a buďme teda jenom rádi, že vyhasl pouze jeden lidský život. Čtyři dopravní nehody zavinili chodci. Děti nám primárně tvoří tu nejzranitelnější skupinu účastníků dopravních nehod, nejzranitelnější skupinu účastníků silničního provozu. Proto si myslím, že prevence a ta osvěta, která je zajištěná dle mého názoru i touto výtvarnou soutěží, tak vede k jejich uvědomění a já budu ráda, když ti nejmenší se budou podílet na vývoji nebo na poklesu dopravní nehodovosti tím, že budou vás rodiče upozorňovat a kárat za to, jak jezdíte, jestli je připoutáte nebo nepřipoutáte, zda jim nasadíte přilbu, při jízdě na kole. Zda přebíháte na červenou, protože už se vám nechce čekat. Je to, pokud jsem dobře počítal, 10. jubilejní ročník, takže to bude zaznamenáno, věřím, že ve všech kronikách a literatuře Zlatým písmem. Já jsem hrozně rád, že jsou zde s vámi děti i rodiče a že si prohlédnete ty obrázky, jak vlastně děti si přejí, aby byly bezpečně v autech přepravovány, protože mé sice 6-dioptriové oko sem tam zabrousí do některého z aut, které jezdí do školy nebo do školky na Zahradní ulici, kde já bydlím a ráno tam chodím se psem, takže kdo je ze Zahradní ulice, tak si to ověří, kolem 7. tam brouzdám a ve spoustě aut vidím, že to rádi by děti měli tak, jak na těch obrázcích a množí rodiče pod heslem spěcháme, tak stačí, když si tam jenom sedneš a pojedem, tak vlastně své děti moc bezpečně nevozí. Takže děti, přespěšte i vy vaše rodiče, aby vás i na krátkou trasu vozili bezpečně. Připomínat si bezpečnost na našich silnicích a ulicích formou výtvarné soutěže považuji za zcela zdařilý počin i v podstatě formu prevence pro ty naše děti, pro naše školáky. Jsem velmi rád, že se mohu zúčastnit slavnostního vyhlášení té výtvarné soutěže pod názvem Mámo, táto, vezeš mě bezpečně a poblahopřát těm nejlepším výtvorům. Zároveň mi dovolte, abych poděkoval odboru dopravně správnímu, konkrétně vedoucí paní Renatě Kristeníkové, za to, že takovouto soutěž zorganizovali. Ještě jednou děkuji a budu se těšit na předávání těm nejlepším výtvorům této soutěže. Yeah.
Otrokovická galerie hostí velmi zajímavou a poutavou výstavu. Prezentují se při ní studenti Univerzity Tomáše Bati, kteří studují grafickou tvorbu. A ti vytvořili výtvarná díla pomocí kaligrafie, tedy umění krasopisu a rukopisu. Je to kaligrafie, je to malované písmo, kreslené, stříhané a další výtvarné techniky, kterými můžeme zpracovávat tvary písmené a upozornit na písmo, že samo o sobě ve svých tvarech je krásné, že ho nepotřebujeme jenom, nebo potřebujeme ho ke čtení a k psaní, k dorozumívání samozřejmě, to je jeho samozřejmá funkce, ale že ho můžeme vnímat jako umělecký artefakt v jeho jedinečném tvaru latinkové abecedy, která u nás jedinečným způsobem zdomácněla historickým vývojem, že? Ten realizační tým tvoří 10 studentů druhého ročníku grafického designu, ale je to práce za 3 roky studia na stejné nebo podobné témata, takže dohromady bych tak odhadovala, že je tady takových 20-25 autorů a já se svými asi 6 plakáty k tomu. Takže vás srdečně zvu na návštěvu Otrokovické galerie. Na viděnou.